Česká národní banka se v červnu rozhodla přibrzdit rozjetou českou ekonomiku a schladit realitní trh. Jsou její kroky oprávněné a neudělá z hypoték výsadu pro nejbohatší? Odpověď hledá dnešní investorský magazín. Těšit se můžete i na letní investiční tipy a přidáme pár užitečných rad pro akciové investory. Dnešní investorský magazín si prostě nemůžete nechat ujít. Česká národní banka se chce stát světovým lídrem ve zvedání úrokových sazeb. Do konce roku 2019 by měl základní úrok vzrůst zhruba o procentní bod. Jak se s tím vypořádají české domácnosti a firmy? Před, řekněme, několika lety jsme viděli třeba u hypoték daleko vyšší sazby, takže pořád ještě ten trh je relativně nízko. Jaké investice mohou být letos v létě opravdu žhavé? Pět investičních expertů nabízí spekulativní tipy na letošní prázdniny. Jestli vás děsí 5% ztráta, asi byste na investování do akcí měli zapomenout. Nabídneme tržní postřehy, které se vám budou hodit. Vaše investice, váš život, vaše budoucnost. Sledujete investorský magazín s Petrem Novotným. Investorský magazín začíná shrnutím toho nejdůležitějšího, co se odehrálo na trzích a v ekonomice v uplynulých dnech. Česká národní banka letos podruhé zvýšila úrokové sazby. Dvoutýdenní repo sazba se posunula o 25 bazických bodů na rovné procento. Guvernér Jiří Rusnok na tiskové konferenci řekl, že jedním z důvodů zvýšení úroků bylo pomalejší než očekávané posilování české koruny. Americký prezident Donald Trump pohrozil výrobci motocyklů Harley-Davidson, že jeho výrobky ve Spojených státech zdaní jako nikdy předtím. Záměr podniku přesunout výrobu motocyklů mimo americké území má podle něj ve skutečnosti jiné motivace než evropská dovozní cla, o kterých hovoří management společnosti. Na trh Start pražské burzy pro malé a střední české firmy míří další společnost. Na podzim se o přízeň investorů bude ucházet developer UDI Group. O peníze bude žádat prostřednictvím prodeje asi 30% podílu v dceřiném podniku, do kterého vloží v první fázi dva projekty v hodnotě převyšující 1 000 000 000 Kč. Na podzim bylo z právních důvodů odloženo i IPO provozovatele coworkingových center Hub Ventures. Americká divize německého finančního ústavu Deutsche Bank neprošla druhým kolem zátěžových testů Fedu. Výhrady měla americká centrální banka k plánům na zpětné odkupy akcií a výplatu dividend také v případě finančních domů Goldman Sachs a Morgan Stanley. Plány zbylých komerčních bank Fed schválil bez připomínek. Česká národní banka v týdnu zvedla úrokové sazby a potvrdila své odhodlání vytrvat ve zpřísňování politiky. Jaké bezprostřední dopady mají a budou mít vyšší úrokové sazby na domácnosti a firmy? Nejen o tom jsem si povídal s Michalem Skořepou, analytikem z České spořitelny. Základní sazby ČNB zvedají po určitých krocích, ale ta reakce toho trhu je vždycky poněkud tlumenější, takže nemusíme očekávat, že se hypotéky, řekněme, teď najednou zdraží o 0,25%, ale určitý dopad tam bude, takže budeme zase o něco víš. Na druhou stranu je potřeba si uvědomit třeba zrovna u těch hypoték, že ta dnešní průměrná sazba, která vychází kolem zhruba 2,6, řekněme, a shodou okolností mimochodem to je sazba, za kterou si půjčují i firmy, tak to jsou pořád ještě čísla, která v nějakém dlouhém historickém srovnání jsou velmi nízká. Před, řekněme, několika lety jsme viděli třeba u hypoték daleko vyšší sazby, takže pořád ještě ten trh je relativně nízko. Myslíš si, že ty kroky České národní banky, že prostě ona to chce schladit tu ekonomiku, že chce schladit realitní trh, jsou oprávněné? Že to musí dělat? Musí zvedat úrokové sazby? Já se obávám, že ze svého pohledu to prostě musí udělat a v tuhle tu chvíli, v těch posledních, řekněme, týdnech, to byla hodně hra o koruně konkrétně, o kurzu koruny, protože koruna se zatoulala velmi daleko od představy, kterou ČNB měla pro korunu pro tohleto období, pro druhé čtvrtletí. A to by vytvářelo do budoucna rotiku v prognoze inflace, protože koruna, kurz koruny je velmi důležitý faktor pro vývoj inflace. Takže už jenom proto, aby ČNB přitáhla korunu zpátky k té své představě, která je řádově, myslím, asi o 50 halířů níž, tak prostě už jenom proto musela velmi rychle zasáhnout. A v posledních týdnech celá řada představitelů ČNB vystoupila s prohlášením pozor, možná budeme muset zvyšovat sazby dříve. A ten trh na to v podstatě vůbec nereagoval. Takže bylo evidentní, že je potřeba skutečně přitvrdit muziku. A to se teda stalo právě dneska. Jedna věc jsou vyšší sazby, a druhá věc co
Česká národní banka udělala, že zpřísnila ty limity na poskytování hypoték. Co to podle tebe udělá na realitním trhu? Co se stane s cenami nových bytů nebo co se stane s cenami nájmu? No, já mám trochu podezření, že se tahle věc maličko demonizuje. Zaprvé je namířená hlavně na tu úplně nejspodnější část trhu z hlediska příjmů, čili to gro těch horních, řekněme minimálně 80-90% lidí by v podstatě problémy mít nemělo, tak jako je nemělo dosud. Ano, dotkne se to těch, kteří berou nejméně, protože ty nové limity se týkají hodně výše příjmů, ale zase znova i tam ten trh může reagovat velmi pružně, například tím, že pokud budeme mluvit o nějakých mladých lidech, nějakém novém páru mladém, který si chce koupit první bydlení, tak můžou přivést jako spoludlužníka své rodiče třeba a v tu ránu ten příjem vyskočí nahoru a už ten limit bude jaksi splněn. Takže já si myslím, že ten trh může reagovat různě, nebo ti lidé prostě si najdou levnější nemovitost někde jinde za trochu méně peněz. Co se týče nájmu, tam ta reakce bude asi složitá a zajímavá, protože na jednu stranu je otázka, jestli teda lidé půjdou víc do nájmu, tím, že teď bude dražší si půjčit na vlastní bydlení, tak možná půjdou víc do nájmu, ale dlouhodobě Česká republika i třeba v rámci evropského srovnání patří mezi země, kde Češi neradí bydlí v nájmu. My tady máme hrozně rádi vlastní bydlení, 80% Čechů bydlí ve vlastním. Takže pokud bych se řídil tímhletím, tak to spíš působí dojmem, že lidé prostě si počkají, až budou ty příjmy mít vyšší, nebo třeba až ty limity zase se změní, nebo si koupí něco levnějšího. Takže ta poptávka vlastně po nájemném nemusí zase tak zrůst, ale naopak tím, že ceny nemovitostí možná teď porostou pomaleji, tak ta nabídka bude větší, protože bude víc těch bohatých, kteří si koupí byty na pronajímání, ne pro vlastní bydlení, ale na pronajímání. A paradoxně se může stát, že vlastně tyhle ty nové limity České národní banky povedou dokonce ke možná ne snížení nájemného, ale k pomalejšímu růstu nájemného. Přesto v Praze dneska stojí v průměru metr čtvereční 100 000. Teď ještě teda zpřísnění limitu, vyšší úrokové sazby. Není to konec hypoték pro normálního člověka, pro střední třídu v Česku? Tak Praha je hodně speciální případ především, protože tady ty problémy, třeba co se týče stavebních povolení a tak, vypadá, že jsou asi úplně nejhorší z celého státu. Takže to je trošku speciální situace, ale obecně, jak už jsem říkal, já bych to zas tak úplně nedramatizoval. Ano, jistý mírný dopad tady možná bude, minimálně nějakou dobu, než ti lidé prostě na to zareagují, ale myslím si, že rozhodně nehrozí, že by třeba například hypotéka jako produkt nějakým způsobem začala mizet z nabídek bank, protože by oni nebyl zájem, to si myslím, že nehrozí. Takže teď se dá říct, je to ještě ta poslední šance si tu hypotéku vzít, anebo prostě ty dobré časy na hypotečním trhu v Česku skončily? Tak ty limity začínají platit od října, takže skutečně se může přihodit, že teď uvidíme hodně horké léto z hlediska zájmu o hypotéky. Takže v tomhle smyslu ano, je teda posledních pár měsíců před námi, kdy ještě je možné si vzít za těch starých podmínek tu hypotéku. Ale na druhou stranu, ta opatření ČNB jsou míněna mimo jiné i v zájmu těch samotných budoucích dlužníků, aby se do akce zvané hypotéka nepouštěli lidé, kteří prostě pořád by potom měli problémy s tím, že je to úplně na krev ten jejich rozpočet. Takže svým způsobem by to byla snaha obejít radu lékaře v uvozovkách, bych řekl, který to s námi myslí dobře. Takže já osobně si myslím, že to stojí za úvahu rozmyslet si, jestli skutečně jsem ten, který na tu hypotéku si má sahat, pokud by to znamenalo, že zatížím svůj rozpočet tak velkým způsobem, jako to mluví ČNB. Dále se v rozhovoru s Michalem Skořepou dozvíte, kam až může Česká národní banka posunout úrokové sazby, nebo jak se vyšší úroky dotknou bankovních vkladů. Příští rok na konci roku by sazby měly být řádově ty základní sazby repo sazba ČNB zhruba na 1,5%. Nicméně, jak už jsme o tom mluvili, vývoj koruny v poslední době je natolik jaksi odvázaný a mimo představu základní té ČNB, že možná tenhle obrázek dozná docela změn a možná minimálně jedno zvýšení se tam ještě někde vloudí, takže na konci příštího roku by to nakonec mohlo být 1,75, neli dokonce možná i 2%. Někde v tomhle intervalu se budeme pohybovat. Ty vyšší úrokové sazby ale mají jedno pozitivum, že mohu mít víc peněz, když si ty peníze dám do banky, mohl bych mít vyšší úrok.
Dostanu vyšší úrok z vkladu nebo z termínovaných vkladů v bance? Zatím banky na straně vkladových produktů v podstatě takřka vůbec nereagují na ten růst sazeb. To je potřeba prostě otevřeně přiznat. Takže z pohledu těch, kteří mermomocí chtějí mít peníze v bance, to není dobrá zpráva. Myslím si, že se to bude tahle oblast měnit jenom velmi pomalu. Na druhou stranu, myslím si, je to svým způsobem trochu výchovný signál pro nás, pro všechny, protože Češi zase znova se vyjímají v rámci Evropy v tom, že suší hrozně velkou část svých úspor v bance na běžném účtu ještě ke všemu. S minimálním úrokem. Úplně se zanedbatelným úrokem. Takže je to možná pro nás všechny upozornění zdvižený prst, abychom zkusili se zamyslet nad aspoň trochu odvážnějšími způsoby investování, jako jsou, řekněme, podílové fondy, kde pořád existují varianty s poměrně nízkým rizikem a přitom s mnohem lepším úročením. Letní měsíce na trzích bývají relativně klidné a aktivita tlumená. Letos tomu být ale nemusí. Postarat se o to může Donald Trump a v českých podmínkách třeba také Česká národní banka. Oslovili jsme 5 ekonomických a investičních expertů a zeptali se, jaké investice mohou být letos v létě opravdu žhavé. Zajímavou investiční příležitostí může být investování do nemovitostí. Nemovitosti velmi rychle rostou a proto přináší celou řadu zajímavých investičních příležitostí. Nezaměřil bych se však na rezidenční nemovitosti, které jsou již poměrně přebrané, a spíše bych se orientoval na komerční nemovitosti, které pořád nabízí velmi vysoký výnos, který může být i zasmluvněn. Pakliže nechcete investovat napřímo, je možné se zaměřit na fondy kvalifikovaných investorů, které právě se soustředí na rezidenční nebo komerční nemovitosti. Tyto fondy potom přináší výnos bez zbytečného starání se okolo. Tak já bych si vsadil proti české koruně. Domnívám se, že posílení koruny bylo příliš jednosměrné. Je tady ještě spousta zahraničních spekulantů, které budou chtít realizovat svoje zisky a likvidovat své pozice v české koruně. A i když si myslím, že koruna dlouhodobě bude posilovat, myslím si, že nějaké oslabení krátkodobé korunu 50 by vůbec nebylo na škodu. Podle mého názoru horké léto v České republice bude zásluhou České národní banky. Česká národní banka bude zasedat na začátku srpna a bude rozhodovat o nové makroekonomické prognóze. A s ní přijde podle mého názoru zvýšení úrokových sazeb. A to ovlivní nejenom českou korunu, ale také české dluhopisy. Zatímco české dluhopisy utrpí ztráty díky očekávanému růstu úrokových sazeb, tak česká koruna naopak získá a bude posilovat především vůči euru. Takže horké léto a horký tip na letošní léto je podle mého názoru česká koruna. Z akcí na pražské burze se nám líbí především mediální CME, která je podle nás ideální sázkou na rostoucí spotřebu domácností, to znamená na nízkou nezaměstnanost a růst mest v České republice. Mzdy v současné době rostou asi 8% nominálně, o 6% reálně, takže velice rychle. Předpokládáme, že tento trend ještě bude nějakou dobu pokračovat. Společnost Take-Two je vlastně společnost, která vydává videohry. A protože se domnívám, že ve svém volném čase spousta lidí si bude chtít nadále hrát, tak vlastně nové hry, které vlastně společnost bude představovat, tak budou určitým tahákem a mohly by to být i vlastně, a podobně jsou na tom i akcie Activision Blizzard. Trumpova rétorika, že Spojené státy skoro vlastně vůbec nevyvážejí, zatímco zahraniční exportéři si mastí kapsu na úkor amerických zaměstnanců, graduje. Mapa největších světových vývozců ale ukazuje, že americký prezident nemá pravdu a že samotní Američané při dalším vyostření obchodní války mohou hodně ztratit. Spojené státy s ročním exportem v objemu 1,5 bilionu dolarů jsou po Číně druhým největším vývozcem. Třetí místo patří Německu. Budoucnost automobilů je v elektřině. Otázka, kdy tato budoucnost naplno opravdu nastane, je ale stále otevřená. Prodej elektromobilů stále zaujímá asi jen procento trhu. V roce 2030 by měl ale dosáhnout již 10%. Býčí scénář hovoří dokonce o 18% globálně prodaných aut.
Křivka přijetí elektromobilů ale potrvá déle než u jiných disruptivních technologií, protože masivní poptávka může přijít až tehdy, když celkové náklady vlastnictví elektromobilů klesnou pod náklady spojené s konvenčními vozy se spalovacím motorem. Blíží se to, ale ještě to bude asi chvíli trvat, uzavírá studie z dílny Citibank. Turecký prezident Erdogan hned v prvním kole obhájil mandát, investoři z jeho vítězství ale rozhodně nadšení nejsou. Měnové rezervy Turecka jsou nejnižší od roku 2012 a v případě potřeby nejsou schopné pokrýt krátkodobé závazky nebo deficit běžného účtu platební bilance. Pravděpodobnost neschopnosti splácet vládní dluh se vyšplhala na 18% a turecká lira akcelerovala svůj medvědí trend. A na závěr pohled do české kotliny. Léto nažhaví bankovní radu na změnu úrokových sazeb a historická zkušenost potvrzuje, že to není nijak neobvyklé. Pravděpodobnost zvýšení sazeb Českou národní bankou je v létě dvakrát vyšší než na jaře, poznamenal na svém twitterovém profilu hlavní ekonom České spořitelny David Navrátil. Letos si bankéři trochu pospíšili, vyloučeno tak není další zvýšení úroku do konce roku. Pokud vám možnost 5% poklesu stojí za to, abyste začali míchat svými pozicemi v portfoliu, asi byste vůbec neměli investovat do akcí. Pro ty zkušenější z vás asi trochu nošení dříví do lesa. Někdy je ale dobré si i ty nejjednodušší a nejjasnější rady a postřehy připomenout, aby je nesmetla tsunami informačního balastu.
Až budete někde s mobilem v ruce ležet u vody, tak se podívejte na naše facebookové stránky, kam jsme umístili odkaz na dnes již zmiňovanou analýzu budoucnosti elektromobilů. Ale ještě než se půjdete schladit, tak se s námi podívejte, jaké události budou hýbat trhy v následujících dnech. Vedle pokračujících sporů ve světovém obchodu se na začátku července přihlásí o pozornost investorů začínající výsledková sezóna za druhé čtvrtletí. V prvním prázdninovém týdnu mohou zaujmout v Evropě čísla společnosti Sainsbury a Sodexo, v tom druhém pak Barbery nebo Bank of Olufsen. Nejdůležitější ale budou výsledky amerických firm PepsiCo, Yum Brands a hlavně bank Citigroup, Wells Fargo a JP Morgan. První červencový týden bude ve Spojených státech zkrácený o středeční den nezávislosti. Už v úterý bude kvůli tomu zkrácené obchodování. Nejpodstatnější sadou údajů bude v pátek ta z trhu práce. Vedle toho budou zajímavé v pondělí a ve čtvrtek indexy nákupních manažerů, v úterý tovární objednávky a v pátek také obchodní bilance. Druhý týden nabídne ve středu výrobní a ve čtvrtek spotřebitelskou inflaci a v pátek ceny v zahraničním obchodu a index spotřebitelské důvěry sestavovaný Michiganskou univerzitou. V Evropě budou vedle indexu nákupních manažerů sledované především údaje z Německa v čele s inflací, obchodní bilancí, průmyslovou výrobou a ekonomickou náladou. Za celou eurozónu výjdou například data o nezaměstnanosti a maloobchodních tržbách. Inflační údaje oznámí také Francie nebo Španělsko. V České republice bude první prázdninový týden klidnější díky dvěma státním svátkům. V pondělí ale vyjde index nákupních manažerů a ve středu maloobchodní tržby. Druhý týden v měsíci bude tradičně nabitý. Postupně budou oznámeny obchodní bilance, stavební a průmyslová výroba, devizové rezervy, inflace a míra nezaměstnanosti. Na dalších globálně významných trzích budou v prvních dvou týdnech července podstatné stejně jako jinde indexy nákupních manažerů, rozhodnutí o měnové politice v Austrálii a Kanadě nebo data o průmyslu Japonska a Brazílie. Jako nejpodstatnější se ale ve výhledu jeví údaje z kanadského pracovního trhu a čínská inflace a mezinárodní obchod. Pořad, ve kterém se potkávají velcí burzovní hráči s drobnými investory, končí. Znovu se na vás budu těšit po svátcích, tedy v druhém červencovém týdnu. Do té doby naviděnou.